Ahoj, tady je Radžniš a vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo by jsme se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak. Volba jezero, konzilium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. Tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určité fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o to poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního sedevického zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Zdravím všechny měsíční bíky u tohoto výkladu. Podíváme se na to, co vás tak cirka čeká v tom příštím měsíci. Tak musím říct, že je tam touha někam jet, někoho navštívit, někam jste pozvaní, ale nemůžete. Nemůžete, protože nemáte dost peněz na tu cestu, nebo jsou tu jiné okolnosti. Mimochodem jsou tady dvě karty pro těhotenství. Takže tadyhle je nějaký požehnaný stav. Tady je zajímavý hlavně to, že tady máme císařovnu s miminkem uvnitř. Máme tady velekněze, kde je velekněžka, která má už dítě venku. Takže tadyhle je v každém případě nějaký porod. Porod, který může být císařským řezem. Máme tady kartu smrti. Nicméně je to pod kolem štěstí, dopadne to všechno dobře. Neříkám, že to takhle bude, prosím vás, pro všechny, jenom tady čtu tu kombinaci, která mi tak hned jako pinká do oka. Je tady potřeba dělat nějaké plány, nějaké vize. Ty vize tu vychází z oplodnění, vnitřního oplodnění, to znamená, z vás se bude rodit nějaké přání. Vy sami budete chtít udělat nějakou změnu. Ale abyste tu změnu mohli udělat, potřebujete ji vidět velmi přesně a velmi jasně, asi jako pan Rohlíček vidí svoji vizi v té své věštecké kouli. Zajímavé je, že tady je pak ještě jedna věštecká koule a to já vnímám tady v tom zeleném kolečku. A i já si můžu vlastně představit nebo naplánovat svoji budoucnost a její kvalitu. A možná, že tady někoho vyděsil císařský řez, ale co když je to součástí nějaké mé hrozivé představy? Co když záleží na mě? Jo? Co když já si mám dělat představu krásného, příjemného porodu? Nemám se zbytečně stresovat. Nicméně máme tady ještě meč. Meč, který nějakým způsobem rozhoduje, rozsekává. Takže tady máme jakoby znamínko dvojí, jo, pro ten císařský řez. Možná smířit se s tou variantou přinese klid a pak se to nemusí stát, mi ještě chodí. Jo. Nevím, proč to kolo štěstí mi vyloženě připomíná Joni, jakože z ní vzchází na svět tady ten pan Rohlíček, jako tadyhle mám císařovnu, skrze Joni nám pan Rohlíček jde ven a je tady venku. Já tady prostě pořád dokola vidím jako nějaký krásný porod. Porod tady taky přinese hodně změn do toho života přirozeně a pak tady máme pocit jako, že to na nás všechno padá. Nevím, možná, že tam přijde nějaká fáze. Jo? Fáze, kdy najednou zjistím, že mi to vyčerpalo, že mě to nějak jako strašně unavilo. Víc, než jsem si představoval. Zajímavé je, že tady také je ochrana. Ochrana jako ve smyslu kondomu. Jako kdyby tady byla touha nějakého muže ještě krátce před porodem se milovat, mi tady chodí. Jo. Je to tady tak celkově všechno stočené k tomu porodu, ale když to vezmu jako v té obecné rovině, tak vy všichni můžete něco velmi krásného porodit do života. Vy všichni můžete nějakou svoji vizi zrealizovat a už ji konečně vypustit do světa. Možná jste dlouho pracovali na knize, kterou jste psali a teď ji dokončíte a teď už jde do oběhu a je venku. Možná jste dlouho vylepšovali recept na nějaký báječný koláč a teď ho konečně dáváte do oběhu. A možná, nevím, mi tady chodí něco s lyžema. Možná něco plánujete s lyžema.
a možná je pustíte teď do oběhu. Jo? Takže jakýkoliv projekt, který vy máte, tak teď jde do fáze toho zrodu. Teď se to prostě zrealizuje, bude to vyčerpávající, únavný, bude to bolestivý zřejmě, ale můžete si tam udržet nějakou pěknou představu. A ta ovlivní potom ten celý průběh. Ještě vám tady vytáhnu jednu kartu. Je tady brána do tmy. Světlo, neochota se narodit. Vy tam něco možná předržujete. Vy tam možná nechcete něco pustit do toho světa. Neochota se narodit. A přitom tady to je všechno o tom porodu. Připravenost přijímat. Buďte připraveni přijímat to, co vám ten život nabízí. A věřte v to, že vám jako přichází k vám světlo z hůry. Že to tady máte krásně požehnaný. Tak prosím vás, dejte to do života. Porodte to a my se uvidíme příště. Ahoj.